Takzvaný Červený kostel v Hlučíně se opět proměnil v koncertní síň. Starosta města přivítal všechny přítomné hosty. Uvádíme v život rekonstruované varhany z Červeného kostela, které se zde vrátily po, řekněme, mnoha desítkách let. Následně byla slavnostně přestřížena páska, která pomyslně uvedla do života tento královský nástroj. My jsme je někdy v průběhu roku 2018 objevili v jedné garáži, rozložené v bednách, samozřejmě ve značně zdevastovaném stavu, a tak jsme řešili, jestli je zachovat jenom jako to torzo pro muzeum, anebo vložit ty investice, které dosáhly něco kolem 1,7-1,8 milionu korun do jejich rekonstrukce, a myslím si, že zastupitelé a radní rozhodli velmi správně, že by se ty varhany měly rekonstruovat a uvést opět v život a umístit je zde do Červeného kostela a umožnit ať už žákům základní umělecké školy nebo i někomu jinému je využívat. Takže já věřím, že ta dnešní malá slavnost s uvedením rekonstruovaných varhan v život je tím novým začátkem pro ně. Hudební mistr seznámil hosty s varhany i v rámci užívání v našem kraji i v naší zemi. Z kůru poté představil skladby, které zazní, a usedl ke klaviatuře. Ty varhany vlastně dnes poprvé zahraje pan varhaník, pan Uhlíř, který dohlížel na rekonstrukci těchto varhan. Rekonstrukci provedla rodina firma Červenku od Landskrona a součástí vystoupení bude také i zpěv. Velebné tóny a později i zpěv se rozezněly nad hlavami posluchačů. Prostor kostela dotvářel ojedinělou akustiku. Hosté se během hudební prezentace mohli ponořit do svého nitra a tento prožitek si zde premiérově vychutnat. Z Hlučína Radana Doležilová.